Po měsících spekulacích, dohadů, uniklých informací, testování hardwareu, zvěstech a focení screenu telefonem za 20 korun, tu konečně máme informace o nové generaci konzolí. Zároveň bych tohoto video chtěl rozdělit do takových tří kategorií. Přičemž první kategorie bude hardware. Tam si povíme, co jednotlivá konzole má v sobě a jak moc je výkonná. Další kategorie budou hry, kde si povíme, které hry budou přesně vycházet při launchi těch konzolí a zároveň si povíme, které hry by mohly vyjít do roka až do dvou. Třetí a poslední kategorie budou možnosti jednotlivých konzolí, kde si povíme a srovnáme, co jednotlivá konzole bude umět a srovnáme to i s předchozí generací konzolí. Tak se rovnou vrhneme na ten hardware. Začneme PlayStation 5. PlayStation 5 má v sobě 8-jádrový Zen 2 procesor od AMD se 16 vlákny o frekvenci 3,5 GHz. Co se týče grafického čipu, tak ten je opět od AMD. Jedná se o custom Navi grafický čip s 36 výpočetními jednotkami, neboli CUs, o frekvenci 2,23 GHz. Což vlastně v praxi znamená, že ten grafický čip by měl mít 10,28 teraflopu. PlayStation 5 má zároveň 16 GB GDDR6 ramky o rychlosti 448 GB za sekundu. Posledním seznamu je SSD disk, který je vytvořen speciálně pro PlayStation 5 o rychlosti 8 až 9 GB za sekundu, tímže aktuální nejlepší SSD disky na trhu se pohybují s rychlostí okolo 4 až 5 GB za sekundu. Xbox Series X má v sobě taktéž 8-jádrový Zen 2 procesor od AMD se 16 vlákny, ale tentokrát o frekvenci 3,8 GHz. Grafický čip u Xboxu je taky custom Navi grafický čip, ale tentokrát se 52 výpočetními jednotkami o frekvenci 1,82 GHz. Což vlastně v praxi teda znamená, že Xbox Series X má přesně 12 teraflopů. Xbox Series X má zároveň 16 GB GDDR6 ramky o rychlosti 560 GB za sekundu. Co se týče SSDčka, tak tam se ta rychlost pohybuje okolo 4,8 GB za sekundu, což je vlastně dnešní nadstandard, co se týče SSD disku. Jak už je vidět, co se týče čistě hardwareu, je Xbox Series X výkonnější než PlayStation 5, zhruba o nějakých 20%. I když PlayStation 5 má vyšší frekvenci u grafického čipu, Xbox Series X má těch výpočetních jednotek daleko více, tím pádem převažuje výkon PlayStation 5. Co se týče SSD disku, tak tam PlayStation 5 vyhrává na plné čáře. Hry na tomto SSDčku by se měly načítat okolo 2 sekund, zatímco u Xboxu je to okolo 6 sekund. Otázka ale je, jak se s tímto SSDčkem PlayStationu poradí vývojáři. Jak už jsem zmínil, aktuální nejvyšší rychlost SSD disku u PCčka se pohybuje okolo 5 GB za sekundu, což může praxi znamenat, že vývojáři nebudou moc využít plný potenciál tohle SSDčka. I přesto všechno je to obrovský skok ve výkonu u obou konzolí. Obzvlášť u procesoru, který byl minulou generaci hlavní brzdou ve vývoji. Jak PlayStation 5, tak Xbox Series X by měly rozjet hry ve 4K a 60 FPS, po případě v 8K anebo ve 120 FPS. Tak se jdeme vrhnout na tu druhou kategorii, což jsou hry, kvůli kterým tady přece všichni jsme. PS5 vyjde s Last of Us 2, což se nedá úplně zas tak počítat za PS5 titul, jelikož to už to mělo dávno vyjít, a to na PlayStation 4. Tím pádem jediná opravdu exkluzivka, která 100% vyjde při launchi PS5, tak je Godfall, což je hack and slash looter, neboli vlastně do Division, akorát se zbraněma na blízko. Hry, které víme, že jsou ve vývoji v tuhletu chvilku a mohly by vyjít do roka až do dvou, tak jsou následující. God of War, pokračování, Spider-Man 2, na což se osobně strašně těším, Horizon Zero Dawn 2, Gran Turismo a další Uncharted hra. O těch her víme, že jsou tak nějak ve vývoji a doufejme, že do roka do dvou se dočkáme jejich pokračování. A na Xbox Series X při launchi vyjde Halo Infinite, Hellblade 2, to jsou zatím dvě hry, které byly 100% potvrzený, pak Battletoads, což není úplně až tak tolik Xbox Series X game, spíš Xbox One game, ale taky vyjde. A dále Forza Motorsport 8, protože každý Xbox zatím vyšel s nějakou Forzou. A do roka nebo do dvou by měly vyjít hry následující. Forza Horizon 5, RPGčko od Playground Games, což jsou zároveň i vývojáři Forza Horizon, Outer Worlds 2, jednička byla výborný RPGčko od Obsidianu, což jsou lidi, co dělají Fallout New Vegas, a KOTOR 2, dále State of Decay, který by tentokrát měl být AAA a ne AA, takže tam uvidíme, jak to bude vypadat, a Gears of War 6 pochopitelně. A pak následující rok pochopitelně Forza Motorsport 9.
Tak jdeme na poslední, třetí kategorii, což je možnosti jednotlivých konzolí. PS5 nabídne 3D Ray Tracing Audio, rychlejší zapínání hard disku SSD, streamovací službu PlayStation Now, která nově bude mít minimální možnou latenci díky Microsoft serverům. PlayStation Now sice nebude dostupné hned den vydání, ale postupem času ano. Zpětná kompatibilita 100 nejhranějších PlayStation 4 her v den vydání a zbytek PlayStation 4 her se bude postupně předávat. Pochopitelně PlayStation 5 bude mít Ray Tracing, což je obrovská věc pro konzole, protože do dneška Ray Tracing je zatím jenom na RTX kartách od Nvidia. Xbox Series X nabídne Dolby Atmos, což je vlastně další 3D audio, akorát trošku jiné než právě Ray Tracing audio. Dále nabídne streamovací službu xCloud, která vám umožní hrát veškeré vaše hry, ne jako u PlayStation Now, kde to je jenom 650 her. xCloud vám nabízí celou vaši knihovnu, že si můžete zahrát kdekoliv a kdykoliv. Zpětná kompatibilita 3500 her na Xboxu One a tisícovku her na Xbox 360 a původní Xbox. Což v praxi znamená, že všechno, co si teď budete moct zapnout na Xbox One, veškerou hru, co teď můžete spustit na Xbox One, můžete spustit na Xbox Series X hned v den vydání. Pak je tu Game Pass, což je vlastně služba, kterou si přeplatíte na měsíc, stojí 350 korun a můžete hrát přes 200 her zdarma, jak chcete vy. Můžete si je stáhnout do Xboxu, hrát je přímo lokálně z Xboxu, není to streamovaný jako u PlayStation Now. Klidně můžete nahrát na týře 1000 hodin, je to opravdu jedno, zároveň máte i slevy na jednotlivý DLCčka k týře. Pochopitelně Ray Tracing bude taky na Xboxu, Quick Resume, což je vlastně taková funkce, že během pár sekund můžete přepínat mezi hrama, takže žádný dlouhý načítání díky právě SSDčku, že dejme tomu, prakticky to funguje asi tak, že třeba během 20 sekund přepnete mezi 5 hrama. Na závěr bych chtěl jen říct, že PC je pochopitelně nadřazené konzoli, tudíž všechno, co jsem tady vlastně říkal, tak v podstatě pro PC Master Race nemá vůbec žádný smysl. Pokud máte herní PC, tak je PlayStation 5 pro vás jasná volba. Protože ty hry, které byste měli na Xboxu, si můžete i na tom PC zahrát. Když něco na tom PlayStationu, tak pochybuju, že by třeba další God of War vyšel i na PC. Možný to pochopitelně je, ale tu šanci bych tam moc velkou neviděl. Ovšem, pokud jste konzolový hráč a z 95% hrajete hry od Activisionu, EA, Ubisoftu, Bethesdy, Take-Two a tak dále, prostě nehrajete hry, které vycházejí čistě jenom na jednu platformu, tak je pro vás Xbox Series X jasná volba. Nebo má minimálně větší smysl si kupovat Xbox Series X, protože většina vašich her poběží líp, bude vypadat líp a celkově ty funkce, co nabízí Xbox Series X, tak jsou lepší a nebo jich je daleko víc než právě u PlayStation. Na závěr chci jenom říct, že já třeba osobně mám rád obě dvě konzole, jak PlayStation 4, tak i Xbox One X. A to samý bude platit pro PlayStation 5 a Xbox Series X. On zas takový rozdíl mezi těma dvouma konzolema nebude. Jen třeba co mně se nejvíc líbilo právě na Xboxu, proč hlavně používám Xbox, tak je kvůli tomu, že mi nabízí daleko víc věcí. Nabízí mi daleko více služeb, daleko více možností a dává mi tu možnost vybrat si, kde chci hrát, jak chci hrát a na čem chci hrát. Microsoft je obecně víc pro zákaznický než je Sony. Jasně, někdo si může říkat, že Microsoft jsou blbci, že prostě hodí Xbox exkluzivku jako Gears of War na PC. Ale vemte si to tak, že PC, konkrétně Windows 10, je taky jejich platforma, je to taky jejich věc, takže pro ně to dává naprostý smysl. To, že Microsoft hodí svou exkluzivku na PC, kdo z toho čerpá? My zákazníci. Takže proto já osobně jsem si vybral Microsoft, proto i si vyberu Xbox Series X, jakožto další konzole, pochopitelně PlayStation 5 si taky koupím, ne hned, ale budu určitě mít. Co si budete kupovat vy, nebo jak jste se rozhodli vy? Mi napište do komentářů, celkem mě to zajímá, jsem zvědavý na to, jak to lidi vnímají a co si z tohle videa vezmou. Nechoďte nikam, zůstaňte doma, buďte v bezpečí a nějak tu situaci společně přežijem. Tak se zatím mějte. MG down! Cover me! Nice and done, CIA!
He's in the open!